Restartoval jsem Minecraft a myslím si, že to nepomůže. Tohle vede do nikam. Já bych se tam sice mohl prokopat, ale asi to udělám. Nic tady nevidím. Aha, ono to nemá vnitřek. No, tak tohle by mohl být ten druhý. Ten, kam jsem se chtěl dostat, ale žádného kostu tady nevidím, teda já si to tady já takhle označím nějak, jako třeba tady, že jsem tady byl. A teď jsou zase na tom druhém mostě, ale to nejsou oni. Mají takový, kouknu rohem, nekouknu, to není vidět. Mají úzký tělo a meč. Tyhle úzký tělo nemají, ty mají normální tělo. Co když do něj střelím, tady tím tam asi nedostřelím tak daleko. To střílí jak chce. Jo, zásah. Zabitej. Jsi tam podím. Co tady nic? Jdu se tam podívat onem. Ha! Jo, byli to oni, něco mi dal. Nějakou blbost. Uhlí, jo. No, to je divný. On jdem zpátky se podívat na tamtoho. Teď jsem to ještě neprozkoumal. Nevadí, prozkoumám potom. A tam jsou ty. No počkat, to už jsem tady. To už jsem tady. Ale tady je to nějaký celý divný. Jsem z toho nějaký zmetený. No, stříhal jsem se. No, nic, jdu zpátky. A nebo jsem byl úplně někde jinde. Já jsem byl úplně někde jinde. Je to tady nějaký komplikovanější. No jo, já jsem vůbec nezatočil. On tamhle to nikam nevede přece. Ten balkón. Tady vyjedu asi tamhle nahoru. Tady musím nějak tady tím tudy. Tamhle je šmejďák. Tady vyjedu nahoru. Ještě to vemu takhle doprostřed. Rozsvíte mi tady ne takhle blbě, tady budu kopat. No, někam jsem došel. Tamhle jsem byl. Tamhle jsem nebyl. Tamhle je kostlivec a další, takže tam jdu.
si to označím, že jsem tady byl. A můžu si tam takhle slíst trošku. Ha, kostlivče, pojď. Jau, jau, jau. Co mi to udělal? Já co tu a vidím životnost a ona mi ubejvá. Se mi vůbec nelíbí. Už je to dobrý. Co mi dal? Ktože mi nedal hlavu. Já okamžitě potřebuju hlavu. Ty jsi prase, tebe nechci. Tamhle točák, tady jsou nějaký schody. A tady jsou zkušenosti. To je něco smrdělo. Ty tady smrdíš, no pojď. Počkat, ale ten točák se mi vůbec nelíbí. Dobře, musím si tady na to udělat místo. Tak. A hele. Počkat, měl bych tady svítit. Objeví se tady potom. Možná ne. Tak já budu svítit jako někde nenápadně stranou. Tady se ještě mám nějaký levely. Sekerou, no já se divím, že to nejde. Tak, 28. level. Ale kostlivec. Tak, že on je daleko. Chrání ho tam ten mamlas. A oni budou ještě někde tady, já je tady slyším. A vůbec se mi to nelíbí. Vůbec se mi tam nechce. No jo, tamhle jsou sakra. Není dobrý, to není dobrý. Umřel? Nic nepustil? Dobře, si to tady jenom takhle trošku přisvětlím trošinku malinko. Jo, a tady byla někde ta bedna tady. Co pak tam máme? O, dva diamanty. Zbytek nechci. To tady mám bloudí jak lepotně, jo. Aha. Kostě. Byl kosťál. A nebo se změnil zpátky. Pojď dolů. No, pojď dolů. Říkám tak. Jau. Fuj to. Fuj, fuj, fuj. Co je tamhle? Kosťál hoří. Já ti tady takhle osvobodím. Tý bolesti. A na nic. To je ani jedna hlava zatím. O, tak to je pěkný lávový pole tohleto. Co tamhle to? To bude asi ten prasák. Vypadá to na prasáka. Není tam kostě s ním, za ním? Co to tam je? Nějaký něco takového podezřelého? Vypadá to, že jo? Budu to muset vyřešit takhle. Už jsem v tom. Tak. Pojď. Už tě mám načatýho. Pojď ke mně hezky, tak. Ale nedotýkej se mě. Co je to tamhle za divný oheň? Prostě oheň, no.
No je to kostě, nebo není to kostě? Nevím. Furt nic, jo. No, meč mi dal. Kamenej meč. Plus 5, tenhle plus 7. Zatím nic. A to mám 3 hlavy najít, no, to jsem teda zvědavý. Pak se strojím do nepřítele, zabije mě a můžu je hledat znova, ne? Co tady za drzost? No, podívám se sem. To nikam nevede. Ježišmarja, ne. Hlavně tam nepadat. To jsou velké pevnosti, tohleto. Respektive mosty. A cinknulo mi, že kopírování na flešku je hotový. Tak kde jste vy, kostové? Se bojíte nebo co? Jsem připravený vás masit. Co to je? Spawner na točáky? Vypadá to jak cíple. No moc se mi tam nechce se na to koukat. Ale tak jsem tady si nějak hledal tou cestu, aby to bylo bezpečnější. Kouknu se, co to je. Je to ono, je to ono. O, tam jich je. A tam je normální taky. Jenže oni zatím zmizejí, než já tam dojdu. Možná ne, možná ne. Pánové, pojďte na holení. Se jako nechají takhle pozabíjet, jo. Oni jim to nevadí. Ne, chudák. Tak, ještě pojď. Blíž. Ještě jednou. Tak. A nic. Zkušenost jde ke mně. No, pojď. Kde? Leze, jako by nelezla, no, ale... Asi neproleze tohleto. Tak to tady budu asi hodně dlouho, teda. Zase bych potřeboval ten meč s tím lootingem. Že bych se vrátil, šel se ho vyrobit. Asi maximálně oenchantuju knížku a zjistím, že se mi to stejně nepovedlo. Co probudili, to nedělali. Nechali se poklidně zabít předtím. Asi větší dálky, no. Jo, tamhle jich je. Pojďte, pánové. Si vás ochutnám. Jeden. Druhý. A zabiju ručně. Třeba je to potřeba. Vypadá, že ne.
No, tak to bude horší. Třicátý level. Dejte to sem všechno. Když už to tady nabízíte. Na jakých souřadnicích vůbec sem? Minus 240 a minus 90. Už vůbec nevím, kudy se vrátit. Ale tyčka. Ježišmarja. Za rohem. Číhal. Co? Já aspoň čestně zabiju z dálky. No to nic nemění na tom. Že mi nic nedávají. Tam jsou nějaké zkušenosti, jak si pro ně ještě dojdu. Ten look budu muset taky opravit. Na to budu potřebovat další zkušenosti. Prasák. Co to se tam objevilo? Nějaký kostlivec, ale to je asi ten normální. No, to je normální. Tak ještě jednou se tady projdu. Cukáte teda pěkně. Nic tady není vidět. Já se asi zatím podívám tady dovnitř někam. Slyším nějaký zvuky. Buď tady něco čvachtá, anebo tady něco chrastí. Malej prasák. Aha, už jsou tam. Jsou jenom dva. Je hlad a sakra, už mi dochází jídlo. To není dobrý. Vůbec to není dobrý. Proč stojí takhle blbě na tom rantlu? No, to už je lepší. Jsi takový chytrý kostě. Tak tě zabiju jako prvního. A dáš mi uhlí, no to opravdu děkuju. A co ty? Kost, dobrý, no. To jsem si vždycky přál. Kost a uhlí. Už jsem do toho chtěl seknout, ještě jsem to neudělal. Tady projdu. Občíhnu to tady. Objevit nějakou bednu, kterou už jsem neobjevil. Teď takhle akorát zabloudím. Pojď sem a dělej. Zkoušíš, stůj. Je to možný. Mám to dost. Ani z ní. Zkušenost nějaká. Tak kde je ten druhej? Tamhle. To zabíjet asi nebudu, že jo, když je nad hlavou. Vypadá kočka.
Jedna rána je po ní. Mám nataženo zbytečně. No takže teď nezbývá nic jiného, než se vrátit. A to bude ta nejzábavnější část, jako obvykle. Že já naprosto přesně tentokrát vím, kudy mám jít. Myslím, že to bylo tudy. Co tam vystavil. A tudy to určitě nebylo. No to byla tahle slepá cesta. No a to je jenom takový malý renonc a přesně vím, kudy mám jít. Takhle tudy to prostě protachtím. Tamhle za tou loučí nalevo nahoře musím jít. Ale nejdřív zabiju tamhle toho matláka, co se tam teď objevil. Třeba mi dá aspoň jednu hlavu. Už je tam zase tamhle ten maň. Spáchal sebevraždu, jen co mě viděl. No, to je respekt. Tak, tohle si takhle načnu. Chtěl jsem si ho jenom načít. Aspoň zkušenosti se naval, tak. A teď, není tam ještě někdo? Co to tam je? Je, tak já si ho sejmu. Tady nic. Ne, takže tady. Pojď sem, já ti sejmu ručně, ať neřek. Když ty seš někde jinde. To možný, jaký ty seš jouda. No, tak aspoň mě nezraníš. Čapi, čapi, pic. Mezi oči. Tak. Hlava. Ha, mám jednu hlavu. Hurá. Lepka. No, tak aspoň nějaký úspěch. No, ještě dvě by to chtělo. Když já už nemám žrádlo, já bych to dal. Sakra. To je škody, to je škody. Že bez jídla tady zhebnu. Ale. Pojď, pojď sem. To je blbé, to je blbé. To se mi moc nechce vracet, abych sem zase musel znova to tady hledat. Sakra, to cukání to mě štve. Takže kudy to bylo? Tudy? Jo. Objevte se ještě. A vás povraždím. Odlepčím. No, zase se kerou, že jo? Tak tady jsem si to takhle označil. Támhle taky. Tě otázka. A támhle ta bedna. Aha. Kdybych přišel tudy. Blbost, tady jsem kopal. Tudy jsem určitě nešel, já jsem šel nějak s vnitřkem. Ne, šel jsem tudy, no jo, teď já vím. Právě, že jsem se prokopal dovnitř. Jsem nevěděl, že tady bude takovej hlad.
body, tak. A nebo tak. Ale to slepý, že jo? Jo. Takže musím body. Tudy ne. Já tady jsem vůbec stavěl tuhle tu lávu. Tady jsem koukal tam na ty kostlivce na druhé straně, kde jsem je před chvílí zabíjel. Tohle si ještě sejmu. Dvakrát bezpečný, tady blbnout. Jo, jenže já jsem sem přeskočil. Se musím vykostkovat nahoru. Vracím se zpátky. Což je sice hezký, ale... Ale kam teď? To je dobrý, no. Tak se na to říkají souřadnice. Tam jo. Nikam nevede přece. A jo, vede to. Vede to správně. Ještě jsem si to tady označil. No, kvůli jídlu jít zpátky, taková škoda. Ježišmarja. A tamhle jsme doma. Myslím, měl nějak tady osvítit nějaký ten vchod, který už hned teď nevím, kde byl. Tady tak. Doufám, že tady na mě asi něco nevybofne po teleportu. Si ještě mám nějaký level, nějakou zkušenost. Jenom 4. Zežral jsem to. Tady jsou další. Vlastně chci level 32 a hotovo. Už ho mám. Stejně nespravedlivý, protože když mám level malej, rozkopnu 4 kostky a mám level. A teďka to zbytečně plejtvám, protože jsem jich rozkopnul hromadu a mám furt. Mám polovinu, no, to je taky dost. Jsem doma, něco se děje, nic. Zomba. Nechci. Čau tedy. Tak já se můžu vyspat. No, čau mi to bude? Na nic.
Takže co já udělám? Uklidím si diamanty dva. Potom... Co potom? Hele, tu těch křemenů mám, sakra. Taková hromada. Vemu sídlo. Víc si ho vemu. To už bych se staral zase jako doplním. Tyčky. Hlava. Tady ty hnusy. A bych mohl asi udělat jednu věc. Všechny tyhle ty néderové věci. Kromě ne, i s tím, i s bradavičníkem. Co je tohle? Jo, písek duší, to taky. Na to udělat zvláštní bednu. Tady asi, no, tohle to vlastně taky. Už nemám místo zase. Proč tady mám ty desky? Tak co sem zahodím, co vrátím? Tohle se mohu zahodit rovnou. Potřebuji si něco odložit. Uhlí. To zrovna ne. Nebo jo. Dej to sem. Tak. Si vyrobím bednu. Šoupnu jí. Co mám tady v té? Takovýhle ty dveřní věci. Kam jí sakra šoupnu? Když mám přebednínu. Tak a tady bude všechno z pekla. Tohle ještě určitě pár nakopů. Takový nějaký neforemný celý. Tak, tak, takhle nějak. Tyhle bradavice dám sem. No to je všechno. No, tady se něco vypaloval, jo. Rovnou s ním. Tím se toho zbavím. Tak teď potřebuji opravit. Je, ale zase když opravím tenhle ten... Luk. No to nejde, jo. Jo, on není zlatý, teda diamantový. Tak čím ho mám upravit? Jak ho sakra upravím? Ale ty mě tady neštví. Kde seš? No, takže to budu muset udělat jinak. Já bych chtěl nějakou bednu. Na bordel. No, budu muset udělat jednu věc. A to je... Zahodit tenhle krumpáč, teda meč. Houby. Teď si potřebuji vytvořit nový luk. To znamená, že na to potřebuju nějaký... Tady ty vlákna, ještě dvě, že jo? Teďka to má být... Takhle. Takhle. Jo. Teď to bude opravit. Cože? 23? Jste se zbláznili? Jste normální? To teda ne. To zapomeňte. Asi tady očaruju knížku. Získám za to looting. Kde jsou ty knížky tady? To je tma, protože tady není
Launch. Tak. Ještě tady má být. Hned je to lepší. Tak. Zamícháme. A chci něco, co nemám aspoň. Rozbitnost. Ne. No, tak to bychom měli. Vyrobím si trenky. Tyhle ty zahodím, jsou ošoupaný, tak. Jídlo mám, všechno ostatní mám. Vlastně nic jiného nepotřebuju. Kosti jsem chtěl zahodit. Tak. To znamená, že můžu zase jít. Doufám, že tam na mě nebudou číhat. To se nepřátelé z mýho světa. Tohle je tak vošklivý strom. Zase budu muset pokácet a zasadit znovu, ať vyroste něco lepšího. Jo, udělám to. Ještě než se tam vrhnu. No, to je hrozný. Hrozně ošklivý strom. Nedošáhnu. Tam si měl vzít zapalovač, ten by to vyřešil. No, ještě bych to takhle trošku pokosit. Třeba 4 sazenice, nebo jednu. Teďka nevím, co je tohleto za strom. Tamhle už 3 jsou. 4, dobrý. Ne, to je jenom na jednu. Nebo, nevím. Myslím, že jsou to ty tlustý stromy a to by mělo být na 4. Si skočím ještě tamhle do té bedny u kravítahů. Tak jsem to odevzdám. Vemu si radši meč a jedem. Co to má být? Au! Lampy, teda louče. Vidím do toho. Nejsem zkušenost, tak asi tady rovnou naberu. No a už mám půl levelu. To jsem dvakrát kopnul. Tady si ještě něco nakopu. Mám zase hlad. Tak a jdu na lov hlav.
8. level. 9. tak se mi to líbí. Desátej. Já vždycky, když nazbírám těch 30, tak je mi škoda to dát za nějakou opravu luku nebo něčeho. Radši si vylepším knížku a zjistím, že je mi na prd, no, ale třeba by tam mohlo padnout to lootování, to by se mi nejvíc hodilo. Co jsem to říkal o těch dvou věcích? Jedno je to lootování a druhý je taky něco ještě. Nevím co, ale teďka musím tady si vykopat tohle za prvý. Jo, jedno je looting z meče a druhý je z krumpáče. Fortune. Tady mám vchod, takže já se musel jít tam někam. Hele, 15 už mám. Jo jo, 15 levelů, to je paráda. Řeknu 15. level, zamyslím se a najednou už mám 17. Značenou cestu bych měl. Dobře, tak ještě tady to... Jo, ta... Fuj, table. Osmnáctej. To bude 19. To jo. Už je tady. No, za chvíli je tam 20, teď už to jde, ale... pomalejš. Víte mi to, to ke mně vůbec neleze. No tak když už jsem se sem prokopal, tak si to vemu. Rychle pryč od toho kraje. Tak a jedu. No, tady nemám udělaný žádný sles. No, tak za to mohl hezký cuk, protože já jsem se chtěl skopat. No, nevadí. Takže kostlivci jste tam? Tam nejsou. Oni tady na mě nečekají. Asi ale pro ně dojdu, i když tam nejsou. Přijdu s 30. levelem a s další hlavou. Se dvouma hlavama. Někdy jaký musím zkusit kopnout do těch prasáků. Kolik dávají zkušeností, jak jsou silný. Proč tady to nemám osvětlený? Oj, tam nechci. Zase se to cuká, tady to něco nějaký divný celý. No, že by mi dal radši hlavu, to ne. No, nedal mi. Já musím zastřelit, nebo on... Tamhle to určitě průchozí někam. No, podívejme. Tak, a nic. 20. level. Ne, to jsem nechtěl, tohle jsem chtěl jenom vykopat. To někam vede. Zase tam něco dejchá.
tam někde spawner, nebo těch tam je, pro boha. Auto pálí. Proč to proběhnu. Nechte mě bejt. Nechci jenom míru milovně tady zabíjet kostlivce. Jsem se tady musel nějak dostat nahoru někam. Ještě nejsem. Vůbec tam na mě nemichřte. Nebo se naštvu a všechny vás vyvraždím. Tamhle jsem šel, to je jasný. Já jsem přišel nějakou druhou stranou. Rozhlídnu. Tady je ta láva ve zdi, namytí rukou. Pojď. A nic. Není tam něco. Fuj. Může něco říct, třeba pozor, jdu. Jsem zase tady. Jdu se projít. To se moc daleko neprojdu, jak tak koukám. Radši se v klidu najím. Nebudu se vyvraždit tady, ty mě tady štvou. Ježiši, hlavy mi dávejte, rozumíte tomu? Aby se mi kvůli tady těm pablubům rozbil luk. Tady byla moje první hlava. Jo, tady jsem tam, no, tak tady budu chodit zase dál, jsem tam. Mohl bych si tady zatím dostavit tady ten přechod. Tak. To bych mohl rozkopat. Jdu na to. No, kostlivci nikde. Ale vůbec. Sejmou takhle? Asi ne. Uhaste mě. No. Fuj. Já ho radši sundám, když mi to plejtvá luk. Tak.
zkušenosti se tam válej, ale ty mě teďka moc nezajímají. Mě zajímají kostlivci, který tady nejsou. Když se podívám tady do toho odlehlejšího kraje. Nic. Ježiši Maria, co to je? Si děláte srandu. Takhle mi ten luk opravdu bouchne. Jestli tam objevou furt další. Kostlivci se vyměnili tady za ty tučáky, nebo co? Zkušenosti jsou dobrý, ale... Ale luk jaksi nevydrží. No. No a kostlivci nikde. Prostě nikde. Mají volno nebo co, já nevím. Jo. Pojď sem. Jako ze všech vypad jeden tenhle ten lávový pěnič. No, tak to je pěkný. Tady se můžu podívat, tamhle jsem to označil, že tam nemám chodit. Aha. Pojď. Kostňáku. Máš pěknou hlavu. Nechal si jí do hrobu. No oni prostě nemakají. Tady nejsou. Je zase ten slimák. Co tam je? Ne, on zmizel. No, jasně, těch je tady milion, to známe. Jo, to je tak, když člověk zaváhá. Měl jsem tam hned letět na něj. Já jsem ale nevěděl, jestli je to prase nebo ne. Teď by mě akorát spálili. Tady to nikam nevede. Tady bylo nějaký místo, tam se ještě podívám trošku. Rychle zpátky a označit. Mytí rukou. Co, nevidím nějaký kosti? Žádný kosti nevidím, tak se podívám sem dolů. Tady jsem byl. Tady jsem nebyl. A to slepý. Chci tady ještě někdy něco nechci, takže to můžu označit. Thank you.
Kouknu se zase, jestli se tady něco nezměnilo. Nikdo nenastoupil do práce. Takže se podívám do dalšího. Ale tady už jsem byl. Tady jsem taky nebyl. Kostlivci, halo, pojďte mě zabít. Takže tady taky nic. Zase se podívám, tak kdy nastoupí ta jejich směna. Tam kvič. Ne, sem nechci. Kam jde tohle? Jo, to je tahle ta chodba. Tohle nikam sem nechci. To už mám označený, jo. Slepý, to si označím, abych to poznal. Level 25. Samozřejmě zase balkon do zdi. Tady jsem nebyl. Aha, tak. Takže tohle to můžu zrušit, protože to označím celý. Kočka sem pořád poleze. Takže vydám se za bednou. Bedínka mi dá něco, tady jsem doufám taky nebyl. Ne. Zlaté brnění, to si nevemu. A ono to někam vede, ale to ne. Aspoň, že zatím to nikam nevede. Aha. Tak se rozhlídnu. Uf, bylo těsný. Tamhle ty jsou prasáci. Kostlivci prostě mají volno. Já tady jsem se normálně přikopal. Takže tohle nikam vede, to nebudu označovat. Když jsem přišel, že jo? Takže si se podívám sem, to nevede nikam. A další bedna. Zlato, zlatý brnění, no, tak to zlatý. Jen tak pro srandu králíkům. Tohle vede tam. No, tady už jsem to všechno prolez, ne? Taky ne. Taky ne. Tohle někam vede. Tohle je všechno prozkoumaný. Kostlivci, neštvěte mě. Jsou ty točáci. A se podívám nahoru. Když on bude tak dlouho otravovat, až ho vážně zabiju. Jsi. Kostlivec. Tam
Počkej, já jdu po něm. Já jdu po něm. Ne, nemůžu. Už jsem tam chtěl skočit. Pojívá moje smrt. Hodně bídná smrt. Doufám, že nezmizí. Ty parchante, pojď sem. No, stálo ti to za to. Musíš tady veselé lítat. Hlavu dej. Dej sem hlavu. Ty jsi takový Yoda. Nepozná uhlí od hlavy. Nerozezná. To cukání sakra, to ty se... Kostlivec, normální kostlivec. Tady musí zastupovat, když oni nemakají. Au. Kostlivec, hlavu s hlavou, honem. Dej sem. Tamhle něco je. Co je? Kde jsi tady vzal, ty? Otrapo. Aspoň necukej, hro. Když už mi nedáváš hlavy. No, tenhle mě skopne dolů. Je vymalováno. Dolů mě neskopnul, ale nic mi nedal. Jsem z toho dostal hlad. To je jako normální, že tady má člověk běhat tak pako. Hledat hlavu. Jako všichni ty, co jsem je zabil, ty hlavu neměli, nebo co? Snad každý má hlavu. Pojďte sem, vy s mečema. Ty na mě ani nekoukej s tím lukem. No, schoď ho. Leze ti do zelí. O bože. Proč na mě pořád kouká? Neskoušej ani zmizet. Hlavu, prosím, hlavu do palce tě trefím, abych ti nerozbil. To je blb. Já už nevím. Obyčejný kostě. Prasák. Já se aspoň někde nakopu ještě nějaký zkušenosti, ne? Támhle. Tam jich je. Už tady pěkně pomalu. Jsem ještě viděl nějaký. ...28. Ještě dva levely. Další knížka je na řadě. Bych tady nerad někam zapadl. Další dva kostlivci.
Nebo tři. Tak pojďte. Ukažte, že máte každý hlavu. Ne, nepadej dolů. Ty jsi hlavu neměl. Taky ne. Samý bezhlaví rytíři, ach jo. Tamhle zkušenost. Bych to ještě musel sebrat. No, tak to teda. To je zlý. Tak dejte mi aspoň tu jednu hlavu. Nebo asi naberu zkušenosti a uenchantuju další knížku a uvidím, jestli mi to nedá náhodou looting. To byl zázrak, tady jsou nějaké zkušenosti, ty si vemu taky. Když už se tady takhle válej. No tohle. Na pokraji smrti. To možný. Jde balkon bez zábradlí. To je Evropská unie. Ne. Neodsouhlasila teda. Tak já bych se mohl podívat někam tamhle nahoru aspoň. Když už jsem tady málem zařval, tak takhle to tudy. Slimejšivost. Já slyším točáka, to se mi vůbec nelíbí. Ne, já jsem sem nechtěl. Co to dělám? Čím do toho sekám? Pane bože, je tohle to možný? Jaká máte po vtákách. Stejně nebudete objevovat. Jo, ty jdeš za mnou, to by to nestačilo. Teď jsi, doufám, spokojený. Tak, mohl bych to nějak označit, že jsem tam byl. Takhle. Slivci, dejte mi aspoň jednu hlavu, sakra. To vám to něco udělá. To vám přece hlavu neutrhne. Ne, už mají zase volno. Co já můžu dělat? Já můžu jít zase domů. Cestou si tady ještě nadělám 30. level. Aspoň enchantuju nějakou knížku. Tak, to bychom měli. Se vydám domů, a to se musím zjistit kudy. Tudy rozhodně ne. Tudy. Myčka na ruce. Taky někam vede, jo? Ne, nevede, už jsem slek. Cesta zpátky je už v pohodě. Tudy to střihnu. Cestou sejmu tady to máňu, který mi nic nedá.
Vlastně, teď se tam objeví Kostě. Tak, chtěl jsem si vykostkovat nahoru, což bude hodně blbě, když nemám kostky. Už to svítí, můj vchod. Zkušenosti teďka neberu, protože mám akorát 30. Ale ten luk mi opravdu bouchne. Co? Kam jdu? Počkat. Jsem se nějak moc zamyslel. Objevte mi to, no. Jsou věci tohleto, ne? Ještě si to tady opravím. Tak, teď. Radši si vemu meč. Dnes bude čekat prasák venku. A jo. Tady je zastavený čas. Když jsem v pekle. Tak, kde jsem. Ne, nejdřív si uklidím tady ten bordel. Tohle, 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 tohle. Taky z pekla, no, ale je to vzácný, takže to se nepočítá. To je asi všechno. Proč sebou tam nosím tolik dřeva? To mě teda zajímalo, protože jsem očesal ten strom, už vím. Tak zlato sem vrátím. Vemu si jednu knížku. Sem naházím vzácné věci. Už mám 32 zase diamantů. Kosti ještě někam šoupnu tady. Jo. Brnění dám sem. Uhlí si nechám a to už je všechno v pohodě. Jo. 50 štípů, to je trochu zbytečný, no ale co s nima? Tak já si nechám, no. Ale si vemu všechno už. A krafťák sebou tahám, to sebou tahat můžu. Jdu enchantovat knihu. Něco, co nemám. Ne, to je nějaká obrana 3. Fuj. No, takových knížek, takových levelů, kolik to stálo. Na prd. Jedna hlava. No, já si tady sklidím tady ty dvě. No, uvidím, co příště.